Tak Davide, dneska to bylo jako na houpačce, ale přece jen to bohužel nevyšlo. Jak byste dnešní zápas vrnul? Ne, tak zápas se rozhodl už vlastně na začátku. Prohrávali jsme 3-0 po první třetině, to se těžko dohání, obzvlášť proti dobře bránícím Finům, takže tam už moc šancí nebylo. Sice jsme ve druhý to stáhli na rozdíl jedné branky, ale ve třetí jsme nedokázali vyrovnat a naopak jsme inkasovali. Takže já myslím, že ta první třetina určitě rozhodla zápas. Zmínil jste tu první třetinu, co jste si vlastně řekli po ní? Co jste si řekli mezi první a druhou třetinou? No tak řekli jsme si vlastně, že jsme udělali 3 chyby, oni 3x nás potrestali a že musíme líp, jako hlavně bez chyb, do té druhé třetiny. Ve druhé třetině jsme se těch vyvarovali a žádný gol jsme neobdrželi, takže když dodržujeme to, co nám trenéři říkají, tak to funguje, ale bohužel se těch chyb v poslední době nevyvarujeme, takže takhle dopadají ty zápasy, teďko bohužel. Po té druhé třetině to ještě vypadalo dobře, ale v té druhé už zas byli o krok napřed Finové. V čem vás zaskočili? Ne, tak my jsme nechtěli hned od začátku třetí třetiny tam vletět tak blázně a lítat s nima nahoru dolů, ale počkat si na naší šanci, ale ta bohužel nepřicházela. A už to z naší strany zase nebylo takový, jako v té druhé třetině. Zase jsme se asi báli udělat chybu, aby nám neodskočili, což se vlastně nakonec pak stalo a ta třetí třetina z našeho pohledu určitě nebyla nejlepší. Po těch smolných 3 gólech naskočil do brány Štěpán Lukeš, co byste řekl na jeho adresu? Jo, tak Štěpán chytal výborně vlastně od té chvíle, co naskočil, tak pochytal všechno, co měl a i něco navíc, takže určitě, já nevím, jestli to byl jeho první zápas nebo ne, ale druhý, myslím. Druhý. Tak určitě skvělá práce. My jsme mu moc nepomohli, měl tam určitě pár dobrých zákroků po našich chybách zase a nepomohli jsme vlastně ani Mírovi Svobodovi, který startoval jako gólman a vlastně za ty 3 góly nemohl, takže to vůbec neznamená, že dostal 3 góly, že je špatný gólman, to vůbec ne. Tady na ten let naskakujete za Jokerit. Jak se vám hrálo dneska? Tak bylo to trošku jiný, že vlastně jsem začínal na hostující střídačce, ale mám to tady rád, hraje se mi tady dobře, takže, ale bylo to takový zvláštní, že jsem neseděl vlastně na střídačce, kde sedím normálně. Proběhlo i nějaké pozdravení mezi spoluhráči ve finském výběru? Jo, tak oni tam měli 5 hráčů od nás týmu, ale dneska naskočili jenom 2. Potkali jsme se tady v chodbě před zápasem, ale brali jsme to v klidu a žádný velký hecování nebylo. Co hlavního si vzít pro zápas s Ruskem? Tak pečlivě odzadu, snažit se vyvarovat těch chyb, po kterých padají góly a musíme to zítra zvládnout. Je to mladý výběr Ruska, ale rozhodně to nebude jednoduché utkání a musíme se na něco nejlíp připravit. Oslabení patří mezi ruské slabiny a naopak na dnešek jste ty přesilovky opravdu vylepšili. Zaměřovali jste se na to i na trénincích nějak speciálně? Jo, tak přesilovky trénujeme na každém tréninku, takže určitě jsme rádi, že se to zvedlo a doufáme, že zítra potrestáme nějaký vyloučení gólem a naopak v oslabení, který nemáme ideální, tak to zlepšíme a nedostaneme góla.